Královéhradecký mezinárodní jazzový festival Jazz Goes to Town se konal po 14. ve dnech 13. až 18. října 2008. Účinkovali na něm hudebníci z 10 států, z Gruzie, z Česka, ze Slovenska, Maďarska, Polska, Francie, Spojených států, Ruska, Itálie a Srbska. Celkem jich na festivalu zahrálo 167. Festival se konal pod záštitou prezidenta republiky Václava Klause.